Pojďte se mnou na study session do knihovny. Dneska dopoledne jsem si vlastně opakovala všechny svoje témata ke státnicím a v knihovně jsem si chtěla udělat nějaké kvízy, které jsem si vygenerovala v aplikaci Notebook LM. Já si myslím, že tu aplikaci už všichni moc dobře znáte, ona je fakt skvělá třeba na podcasty, ale dneska odpoledne jsem chtěla vyzkoušet i ty kvízy, abych si prostě ty znalosti ověřila trošku jinak, než jsem byla doposavad zvyklá. A jelikož mi stále chybí dočíst jednu poslední knížku, kterou mám jako povinnou četbu k té státnici, tak jsem si tam i četla. Našla jsem tam i takové krásné místečko venku v takovém malinkém vnitrobloku, takže jsem si chvilku četla i na lavičce a potom jsem vyrazila někam na procházku. Skončila mě už moje knihovní study session, takže jsem se teď rozhodla jít projít na Malou Stranu, protože je venku fakt krásně a od té knihovny je to kousek a jdu do takové krásné zahrady, tak vám ji ukážu za moment. Jednalo se o Valdštejnskou zahradu, která je právě na Malé Straně. Je to trošku takový hidden gem, musíte tam vejít skrz takový vrata a možná by se to dalo jednoduše přehlídnout, ale uvnitř je to fakt nádherný. Ta zahrada je teda docela maličká, není to úplně na nějaký dlouhý procházení, ale ať se vydáte při vstupu doleva nebo doprava, tak nebudete litovat, na obou stranách jsou úplně úchvatný scenérie a dokonce tam i máte možnost vidět pávy. Potom už jsem se vrátila domů, kde jsem si dál četla tu knížku, která mi chybí, and that's it for today. Bye!